Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 7. Rozměry kvádru A, B, C, D, E, F, G, H jsou délka AB, strana A, 7 cm, délka BC, strana B, 8 cm, délka AE, strana C, 12 cm. Rovnoběžné roviny BEG a ACH oddělí od daného kvádru dva čtyřstěny. Vypočtěte objem zbytku tělesa. Délky jednotlivých stran máme uvedeny zde. A 6 cm, B 7 cm a strana C 10 cm. Objem zbytku tělesa označíme delta V. K výpočtu využijeme vzorec pro výpočet objemu čtyřstěnu. V se rovná 1 třetina S krát V, kde S je obsah podstavy, V jeho výška a vzorec pro výpočet objemu kvádru V se rovná A krát B krát C, kde A, B, C jsou délky stran. Úlohu vyřešíme tak, že si vypočítáme objem celého kvádru a od něj odečteme objemy čtyřstěnů. Rovina BEG oddělí červený čtyřstěn BEFG a rovina ACH oddělí modrý čtyřstěn ACDH. Obě roviny jsou rovnoběžné a oba čtyřstěny jsou stejně velké, mají tedy stejný objem. Pro výpočet objemu V1 potřebujeme znát obsah podstavy červeného čtyřstěnu a ta je tvořena trojúhelníkem EFG. Jeho obsah se vypočítá A krát B děleno dvěma, což je dobře vidět na tomto obrázku. Strana A tvoří základnu, strana B výšku trojúhelníku. Dosadíme A je 6 cm, B je 7 cm děleno dvěma, dostaneme 21 cm čtverečních. Objem čtyřstěnu BEFG pak vypočítáme podle vzorce V se rovná 1 třetina obsah podstavy krát výška. Výška je tvořena stranou C. Dosadíme 1 třetina krát obsah podstavy jsme vypočítali před chvíli, bylo 21, krát C je 10 cm, celkem 70 cm krychlových. Objem modrého čtyřstěnu ACDH je stejný jako objem červeného čtyřstěnu, tedy 70 cm krychlových. A nyní již můžeme vypočítat objem kvádru podle vzorce A krát B krát C. Dosadíme ze zadání 6 krát 7 krát 10, celkem 420 cm krychlových. Objem zbytku tělesa se pak rovná objem kvádru minus objem dvou čtyřstěnů. Dosadíme 420 minus 2 krát 70, to jsou objemy čtyřstěnů, dostaneme 280 cm krychlových. Objem zbytku tělesa je 280 cm krychlových.